Čau, vítám tě u nového videa. Za mnou je PS13, protože sníh už nám pomalu dostal a my jsme se rozhodli, že ji půjdeme projet, protože úplně celou zimu stála a to není pro auto úplně nejlepší. Takže jsme se si říkali dneska zbalili, jdeme se projet, jdeme si říct vůbec o PSku, protože jsem PSku vlastně ještě nikdy nikdo nepopisoval úplně do detailu, takže si ji dneska ukážem, projedem ji. Parta Realme nám poslala nový GT 2 Pro, který jsme se rozhodli, že ho testujeme právě s PSkem, protože design celý navrhoval jeden japonský umělec a proto jsme si řekli, že to spojíme s jednou z japonských ikon. Hlavně oproti klasické GT verzi, která byla předchůdcem GT 2 Pro, tak GT 2 Pro má mnohem výkonnější baterku, má to lepší displej a díky tomu se řadí výkonově mezi jedny z nejlepších Android telefonů na trhu. Takže si ho vyzkoušíme společně dneska s PSkem, zkusíme, jaký má foťák, zkusíme, jakou má kameru, jakou má výdrž baterky a ukážeme si i 120 Hz displej. Takže jdeme na to! Ještě než se půjdeme projet, tak já jsem si uvědomil, že jsme o PS13 vlastně netočili žádné review, ani jsme s toho to neukazovali. Takže se to teďka lehce oběhneme, ukážeme si interiér a půjdeme se projet, protože tohle je auto skvěle na kruzování, je z toho úplně neuvěřitelný feeling. Jedna z nejdůležitějších věcí je ta, že tohle auto je dovezené z Kolumbie, spousta lidí si to dělají srandu, a byla vlastně americká verze a japonská verze. Japonská verze byla samozřejmě pravostranka, tohle byla nebo tohle je levostránka, ale byla to mrkačka. Kluci vlastně na to koupili tehda laminátové blátníky, laminátovou kapotu, sehnali z Japonska originální plastový nárazník a světla. Protože vlastně ono se teda přeskládat úplně jednoduše, řekněme tomu. Takže tohle PSko je přeskládaná mrkačka, vrhy z laminátu, spodek je nové plastový, světla jsou originál. Jediné, co mi chybí, tak je ten grill tady. Je to vlastně originál takový plast, který protahuje jakoby ty světla a uprostřed nápis Silvia. Našel jsem ji na eBay, stojí za 5000 koupíš popraskanou, 7 až 9000 koupíš jakoby relativně hezké. Chtěl bych si ji letos pořídit, protože to je věc, která tam fakt chybí na tom. Musím to už letos hecnout. Já jsem si psal s jedním prodejcem, nakonec to nedopadlo, letos bych to chtěl hecnout. Protože tam dají koupit i různé jako grily, jenom jako čárky, ale tam nechci dávat. Prostě takové lišty nějaké. Chci, aby to bylo prostě originál a chci hlavně, aby tam byl ten ikonický nápis Silvia, který tam prostě chybí. Před ním nárazníku mi chybí ještě nejspíš nějaké mřížky nebo světla. Nevím přesně, co to má být, ale nahradili jsme to takým kusem plastu, kterým jsme to jako zadělali. A možná ho budu potahovat do folie, ještě uvidím. Jinak celé auto je ve folii, ono bylo vlastně světle šedé a tmavě šedé na dvě půlky, ale tím, že tohle je z laminátu, tak se to vlastně nakonec dalo celé fialové. V dnešní době bych to už udělal jinak a chtěl bych to auto strašně v takové verzi, ve které se dělalo originál, a to je vrch takový mintový, linka a šedý spodek. Vypadá to nádherně, já ti to tu hodím do videa, můžeš se podívat a říct mi každopádně do komentářů svůj názor. A myslím si, že tahle změna nás brzo čeká, i když Milda z Folia se tu asi nebude úplně nadšený, zase to změní úplně look toho auta. Věc, kterou bych chtěl rozhodně letos změnit, je tam podvozek, ale ty kola, vypadá to dobře, ale jsou maličké, já bych to strašně moc chtěl nastencovat, tak jako mají prostě v Japonsku, jenom decentní áčka, nějaké hrnce na to, leštěné, a složit to na zem. Nic víc s tím nedělat. Zadní část toho auta dost připomíná Ameriku. Nevím, proč to tak v Japonsku udělali, ale dost to ve mně evokuje spíš jako americké auto. Vypadá to skvěle. Je to zase ikonické, stejně jako ta přední část. Ono spousta lidí i přestavuje S13 na PS13 předek. To znamená, S13 zadek si nechaj a předělají to na PS13 předek. Upřímně se mi to až tak nelíbí, i tohle dělá spousta lidí. Ale ten kit vůbec těch světel a těch blatníků a narazníků je dost drahý a já jsem rád, že tady už je, protože kdybych to měl celé schánět, tak se to docela dost prodraží. Mně se strašně moc líbí i to rozložení těch světel, je to úplně taková dlouhá linka a tady uprostřed kufru zůstalo fakt jako malý kousek a prostě když se na to díváš zezadu, tak to vypadá fakt skvěle. Je to dobré. Tak jo, pojďme se podívat dovnitř, kde nás čeká spousta skvělých vychytávek tehdejší doby. Co nejvíc cením,
a to není vychytávka ještě, tenhle Nardi volant, který není nijak ošahaný, je prostě pěkný a strašně moc dobře tady do toho auta sedl. A když tady sedíš, tak já si hodně zakladám na tom vibe, který má člověk z interiéru. PS 13 mě to strašně moc baví, i díky tomu volantu a celkovému rozložení toho interiéru. Budeme si teďka projít celý ten interiér z mojí části až po spolujezdcovu a všechno si to ukážem. Jedna z vychytávek, které tady jsou, možná si říkáš, proč tady ten pas je takhle, ale hned to pochopíš, jakmile si Jiřík sedne, protože je to udělané tak ten systém, že to jsou dvě části pásu a když si sedneš, tak vlastně tenhle pas se ti sám připouta a zajedeš sem. A potom jenom chytneš tuhle část, zaděláš ji tady. Asi připoutaný. Tohle je nejvíc vychytávka a nejvíc mě to baví na tomhle autě, protože jsem to ještě nikde jinde neviděl a je to strašně cool. Schválně se dívej. Můžeš. Tohle je strašně cool. A vlastně teďka, když chytneš tam ještě pás, bum. Bail. Ready to ride. Ten interiér není stavěný třeba tak, jak u Supry, že tě vlastně zamkne a máš takový svůj vlastní kokpit, ale je to celé rozložené do roviny. U tohohle PSka máš ještě staré, dobré švihadla. Aspoň se ti nemá co p***t. To je dobré. Ale je to srandovní, že vlastně tady máš jakoby švihadla a potom tady máš systém pásu, které se ti jakoby sami připoutávají. Takže je to takové zvláštní, ale je to tak. Telování zrcátek je tu ještě na old school, pěkně packou. Možná to udělali proto, aby fakt jako eliminovali počet věcí, které se tady můžou nějakým způsobem kazit. Těžko říct, třeba tam byly nějaké jiné výbavové řady a byly tam i elektrické okna, i elektrické štelování zrcátek, ale tady u tohle modelu to každopádně není. Když se podíváme na budíky, tak zase je to rovná linka jenom, ikonky jsou všechny naházené tam. Je tady ukazatel oleje, ukazatel pásu, ukazatel otevřených dveří a ukazatel baterie. Co je super, tak tohle auto má na to 49 174 mil, což na to, jaký to je rok, je fakt málo a já jsem za to strašně rád. Podle toho i celý ten interiér a celá ta kastle vlastně vypadá. Co se mi líbí u PS 13 je to, že vlastně tady je sklápování světel, které samozřejmě nefunguje. Je tady výstražné, ofuk okna, tady je alarm, který se spouští a co mega cením, a je to super, a u moc auta jsem to zase neviděl, tak jsou tyhle ofuky ruk, kámo. Takže ti to ofukuje přímo na ruce, když držíš volant. Takže je to taková levnější imitace vyhřevu volantu. Ten středový panel je úplně jednoduchý, je tam ovládání topení, teplota, síla větráku, je tady takové decentní logo Nissan, což se mi mega líbí. Je tady originál rádio a co se mi nejvíc líbí na tomhle autě, je tady CD přehrávač, který bohužel v tuhle chvíli nefunguje, nějak to zlobí. Chcem se na to potom podívat a chtěl bych ho rozjet, protože na tu dobu mít CD přehrávač a mít to tady hlavně originál, není tady nic zasaženo žádnýma úpravama, je tady vlastně jenom podvozek, short shift a to je úplně všechno, co se tady dělalo na tom autě. A za to jsem strašně moc rád, že to není nějakým způsobem rozvrtané, provrtaná palubovka budíkama. A myslím, že ani takových aut moc není, protože jich tady ani v Evropě moc nebylo. Takže do tohohle auta nikdy nebudu vrtat, jak jsem říkal, maximálně složíme na zem a necháme ho takhle OG. Jak říká Randolph, vibovací auto. Já ti teďka pomocí Realme GT 2 Pro ukážu, díky jejich širokouhlému objektivu, jak to vypadá z pohledu řidiče. Ten Nardi volant sem prostě patří a rozhodně tady musí být a musí tady zůstat. A vidíte ten interiér, jak jsem říkal, je kompletně v rovině, není nějak situovaný na řidiče, i tak na všechno pěkně dosáhneš. A tady jsou ty ofuky ruk, o kterých jsem mluvil. Jo, tohle je prostě vibovací auto, ve kterém se chceš sednout a prostě si jen tak jezdit. Ještě než vyjedem, tak si natočíme pár b-rollu a pár fotek, protože Realme GT Neo 2, já jsem měl možnost toho i pár dní testovat, a fotí a natáčí úplně skvěle. Má spoustu režimů nastavení, můžeš si upravovat buď to úplně sám, shutter a všechny věci, nebo tam máš 50 megapixelový foťák, samozřejmě portrét, ten nesmí chybět vůbec nikde. Klasickou fotografii, ve které máš 3 objektivy, video, které točí až 8K, je tam samozřejmě 4K a ještě další rozlišení. Potom je tady formát ulice a samozřejmě i noční shooting. Dokonce to má i režim mikroskop a fotí to úplně do detailu věci. Vyzkoušíme si to potom na autě. Je to fakt šílené. Takže jdeme na to. Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them grace.
Pojďme si říct pár věcí o Realme GT 2 Pro. Teďka si všechny záběry a fotky viděl přímo z tohohle telefonu. Natačili jsme na to i b-roly, i jízdní záběry, i všechny fotky. Co mě nejvíc šokovalo, tak je mikroskopický foťák. Já jsem fotil před chvílí tady to logo Nardi a je to úplně do detailu. Fotí to prostě vlákna látek a úplně z blízky všechny věci a funguje to šíleně. A kolikrát se divíš, jak některé věci vypadají. Strašně se mi líbí to, že si fakt zakládají na super foťácích, parádní kameře. A díky funkcím, které GT2 Pro nabízí, se mi otevřel úplně nový svět fotek a videí a začal mě to zase mega bavit s tím fotit a natáčet. Navíc si mohl vidět tu stabilizaci, kterou to má ten obraz. Díky tomu nepotřeš ani žádný mobilní stabilizátor, ani nic takového. Takže za mě mají největší palec nahoru za objektivy, kameru a celé fungování natáčení tady těch věcí a všech funkcí, co tam jsou. Realme GT 2 Pro je oproti svému předchůdci zase o kousek dál, co se týká procesoru, protože má Snapdragon 8, je výkonnější, je rychlejší a má dokonce i rámky, které mají 12 GB a plus si tam z paměti můžeš ještě dodat dalších 7 GB. Takže ti to rozšiřuje oproti bývalé verzi o dost procent nahoru. Krom toho, že má Realme GT 2 Pro velkou výdrž baterie, tak je tady i věc, která ti zase nabustuje ten telefon o krok dál. Je to super na hraní her. Je to vlastně Realme GT mod, který když zapneš, tak se ti tady udělá taková vizualizace. Při hraní her je to lepší, jsou tam lepší FPSka, je to mnohem plynulejší ty hry, ale samozřejmě se ti vybíjí trošku rychleji baterka. Ale to nevadí, protože si to můžeš napíchnout na nabíječku a vydrží to mnohem díl. Samo o sobě ta výdrž té baterky je skvělá. Já když to ráno vemu ten telefon, tak večer mám furt třeba 40%, i když na tom telefonu jsem a nepotřeboval bych ho vlastně ani dobíjet ještě ten den. Ale už ze zvyku ho prostě vždycky večer hodím na nabíječku, když jdu spát a nabiju ho. Realme na výrobu obalu tohoto telefonu využil biologické materiály a designoval ho s Naotem Fukasavou, což je japonský umělec a navrhovali tu barvu. Mně se líbí to, že je ve dvou variantách, je bílá, která je podle mě méně praktická a potom je tato krásná mintová. Proto jsem si i vybral tuhle mikinu, protože se mi líbilo, že je to hodně podobný odstín. A je to čistý design, který má na sobě úplně decentní vroubkování a kolem čoček má takovou vystouplou linku, která se krásně leskne. Tady u těch objektivů je napsané Dual 50 megapixelů, lesklý nápis Realme, Designed by a podpis. Vypadá to skvěle, čistě, úplně jednoduše. Realme, krom toho, aby zvyšovala výkon a celé fungování telefonu, tak myslí i na životní prostředí. Používají slogan Dear to Leap. Já ti úplně všechny tyhle věci, co se týká životního prostředí, napíšu do komentářů pod tohle video, protože si myslím, že si to zaslouží pozornost, takže ti to kompletně všechno po bodech vypíšem tady dolů. A líbí se mi, že jdou i touhle cestou a nemyslí jenom na to, jak zvýšit výkon fungování celého toho telefonu. Pokud tě zajímají všechny informace o Realme GT 2 Pro, já ti je vypíšu i do komentářů pod tohle video, aby si mohl projít úplně všechny čísla, všechny výdrže baterií a všechny tady ty věci. Doufám, že si ti bude Realme GT 2 Pro líbit stejně jako mě. Poslední věc, kterou jsme si neukázali a zároveň jsem si ji šetřil nakonec, je to, co se skrývá pod kapotou. Protože není tam ani CAčko, ani SRko. Nic takového. Ale je tam Káčko 2.4, je úplně OG, originál. Já jsem se bavil se spoustou lidí a tenhle motor by měl být nesmrtelný. Spousta lidí ho i turbí. Samozřejmě tyhle nápady jsem měl i já, ale rozhodl jsem se, že to nechám tak a nebudu toho vrtat. A vím, že to auto mi bude jezdit úplně na furt. Paradoxně teďka jsme ho vytáhli po celé zimě. Otočil jsem klíčkem, nastartoval jsem, všechno běží jak má. Neubil olej, nikdo nekape. Jinak je tady originál filter box. Je tady všecko tak, jak má být, není tady nic rozvrtané, rozdělané, jediné co, tak můžeš vidět, tady je podvozek a to je úplně všechno. A trocha listí ještě z podzimu nám tam zůstalo. Každopádně, jak jsem říkal, když si chci utéct od reality a jít si zavajbovat, tak jdu právě tímhle autem. Já se půjdeme ještě kousek projet, ať to vidíš i z interiéru, jaký z toho je feel, jak to tam celé vypadá, jak to tam vlastně celé zní zevnitř. No prostě a jednoduše si půjdeme spolu dát ještě krátkou projížďku. Takže jdeme na to. Co mě ještě baví a je to takový detail, vlastně Realme se postavil k tomu tak, že jeden telefon rovná se jeden nový strom. Zakomponovali vlastně do foťáku přímo i ikonky stromu. Mysleli i na to, že když přepínáš objektivy mezi sebou, tak tam jsou vlastně stromečky. Je to úplně takový nepodstatný detail, ale mě to třeba udělalo strašnou radost a baví mě, že myslí i na takový detail. Teďka po zimě tam je povolená nějaká sponka, takže sem tam se zatřepe, ale doufám, že to bude slyšet, ono tak nádherně prská úplně. Už to
začalo. Tak, to je ončo. Samozřejmě, když si držíš trošičku plyn, tak to i tak lehce, decentně prdí do výfuku. A za mě ten zvuk je úplně unikátní a dělá ti ten největší rohlík. Co mě dost překvapilo jako jízdní vlastnost, tak samozřejmě je tam dělaný podvozek, ale jsou tam patnáctky, nějaké no name na vysokém profilu a i tak to auto skvěle drží v zatáčkách. Já si nedokážu představit, co se stane, když tam dám sednáctky nebo šestnáctky s nějakým úzkým profilem a nějaké fakt dobré, které budou držet a budou fungovat ještě líp. To auto bude úplně skvělé. Samozřejmě potom ti chybí trošku vedení sedaček, takže se klasicky zapíráš trošku. Tady do tohle auta určitě žádné sportovní sedačky ani sportovní věci dávat nebudem. Stačí, že tady je ten short shift a víc se do toho hrabat rozhodně nebude. Hlavně to bere krásně, když podřadím zpětky. Tak ten tah je úplně celkově jakoby pořád stejný, to auto tahá pořád stejně a jede pořád plynule, skvěle a dopředu. Samozřejmě nemůžu opomenout jednu věc, spousta lidí by se na to ptalo. Káčko má nějakých 208 Nm a 110 kW. Není to úplně nějak brutálně výkonné auto, ale zase poměr diferenciálu je vyšší, takže to krásně jede dopředu. Já bych to trošičku přirovnal, neber to tak jako úplně 100%, ale je to něco jako 444 diferák v bavoráku. Protože já to mám vlastně i v S14 daný tenhle diferák. Díky tomu samozřejmě ten krouták je trošku vyšší, rychlost maximální není tak vysoká. I to zrychlení tady, jak jsem říkal, že to krásně zrychluje, tak je udělané i díky tomu převodu toho diferáku. Za mě to vyladili úplně skvěle tenhle setup. Protože když si chceš svést sportovněji, tak prostě tomu šlápneš a jedeš. Tak jo, jsme na cestě domů. Já bych chtěl poděkovat, že jsi dodíval na tohle video až do konce. Pokud máš jakékoliv dotazy, klidně piš do komentářů pod tohle video. Já se snažím si všechno pročítat a odpovídat vám. Chtěl bych poděkovat i Realme za to, že nám poslali nový GT2 Pro a mohli jsme si ho vyzkoušet a můžeme ho i používat dál. Budeme s ním fotit další fotky a natáčet další videa. A vidíme se u dalšího videa, ve kterém se budeme projet a budeme lítat furt bokem. Takže měj se hezky a zatím čau.